Vítám diváky našeho YouTube kanálu a také naše čtenáře u dalšího pokračování seriálu o 3D tiscích. V minulém čísle modelhobby magazínu 3/2017 jsme změnili trošku zaměření této rubriky a začali jsme tisknout maketové doplňky pro naše RC modely. Prvním projektem nebo prvními projekty byly bysty pilotů, chcete figurky, a v našem dalším pokračování se budeme zabývat maketami motorů pro RC modely letadel. Jak můžete vidět přede mnou, mám tady vytištěné 4 typy motorů, za chvíli se na každý z nich podíváme podrobněji. A důvodem natáčení tohoto videa, protože na fotografie a samozřejmě i na popis těch úskalí, která se s tím tiskem spojila, a také nákladů se můžete dočíst na stránkách Model Hobby magazínu číslo 4/2017. Takže důvodem tohoto videa je, že jsme objevili, a to z důvodu potřeby, další vychytávky, které umožňuje software 3D Builder. A tento software je zdarma obsažen ve Windows 10. A i proto natáčíme toto video. To znamená, za chvíli se podíváme podrobněji na konkrétní typy těch motorů a bude následovat video, ve kterém shrneme to, co ten 3D Builder umožňuje a k čemu my jsme to použili. Nyní se tady podívejme na první motor, respektive maketu motoru. Jde o maketu motoru Siemens Bramo SH14A4. Tento motor, tento hvězdicový sedmiválcový motor, byl instalován do letounů Vickerby 133 Jungmeister. A já si osobně myslím, že se ten tisk opravdu povedl. Líbí se mi, že jsou tady vidět i ty detaily, jako jsou ty ovládací táhla vaček. To se samozřejmě tisklo do vzduchu s podporama. Jedinou nevýhodou tohoto projektu je to, že je tato maketa motoru plná, takže ve výsledku celkem hodně váží, ale pak je ještě trošičku problém s tím finishem, tam doporučuji co nejvíce vrstev nahoru. My jsme tenhle ten motor vytiskli z ABS a myslím si, že se to celkem povedlo. Dalším motorem je také rozložený motor, je to maketa motoru Ford Model A, který byl v dřívějších dobách instalován do letounu Pietenpol Air Camper. Tento motor samozřejmě by měl mít správně tady logo Fordu, nicméně projekt na Thinkiverse byl publikován člověkem, který ho projektoval, tu maketu, pro RC model od americké firmy Flytest, a i proto je tady to logo. Detaily jsou, myslím si, relativně dobré a pěkné. Samozřejmě ještě bude nutné to slepit, aby tady ten motor byl ve výsledku tak, jak má být. Na finální fotku se podíváte na stránkách Model Hobby magazínu. Třetím motorem byl tento velice pěkný devítiválcový motor Larone 9E nebo také Oberursel UR 2. Tento nádherný devítiválec byl instalován do slavného tříplošného stíhacího letounu Fokker DR 1. Projekt je velice složitý, my jsme si ho i zmenšili a proto třeba žebrování válců není tak dokonalé jako u předchozího sedmiválcového motoru. Je to ale velice propracované, autor si s tím dal práci, ale na co zapomněl, tak vlastně tady chyběla část příruby výfuku k válci a tím pádem, jak možná to vidíte, se to vlastně ta výfuková roura nedotiskla. Ale jinak ty detaily opravdu s tím si záležet dál, jsou opět tady ovládací páky, vaček, všechno, na co by člověk mohl pomyslet, opět detailnější fotky uvidíte v modelovém magazínu. Jak říkám, ta kvalita není úplně nejlepší, zvláště u toho žebrování na ostatních plochách je to téměř dokonalé, ale pokud to dáte na svůj RC model, tak si myslím, že
že to také stačí. A co ještě potěšilo, a to jsme si samozřejmě také vytiskli, tak autor tohohle toho pěkného motoru dal na databázi Thinkiverse i kapotáž. A tu kapotáž jsme si vytiskli taktéž z PLA. Jak vidíte, je to téměř věrné originálu. Myslím si, že potom ve výsledku, když budete mít takovouhle krásu na svém RC modelu, tak se nemáte za co stydět. Z dálky to téměř nikdo nepozná, detailů toho žebrování, takže tam si myslím, že to je v pořádku. No a čtvrtým projektem byly tyto nádherné makety hlav válců hlav čtyřválcového motoru Boxer, který, jak možná někteří už poznali, je instalován v letounech Piper J3. Jde o motor Continental A65-8. A opravdu to provedení je velice pěkné. A nicméně, a to je i ten důvod, proč jsme následně použili 3D Builder a našli jsme tam ty nové vychytávky. Problémem při tisku tohohle z toho motoru byl samozřejmě tisk do výšky nebo respektive do vzduchu výfuku. Nám se to samozřejmě podařilo, ale ten finish není nic moc hezkýho. Problémem současně byly i opět tady táhla, ale také se vytiskly a není to nic tak strašného. Ale co byl největší problém, protože jsme samozřejmě tiskli s podporama, odstranit ty podpory mezi těmi hlavami válců, to opravdu byla práce na několik desítek minut a ani ten výsledek není úplně tak nádherný, zvláště třeba ta spodní deska, tam prostě jsou ještě vidět od těch podpor vlastně ty styčné plochy. Takže nebylo to úplně nic moc hezkýho, vrtalo mi hlavou, co by se s tím dalo dělat. No a nakonec se mi podařilo udělat, dalo by se říct, věc geniální. V softwaru 3D Builder, což uvidíte za chvíli, se dají některé projekty rozložit. Já jsem si je tady rozložil tak, aby mi zbyla spodní deska, na kterou se potom ty motory přilepí. To je takhle. Pak jsem si vytiskl samostatně výfuk a díky tomu je i vlastně velice pěkně vytištěný, nejsou tam žádné ošklivé výlisky, jako to je, nebo výtisky, jako je to u toho motoru v kuse. A pak jsou tady samozřejmě ještě opět ty táhla, tam samozřejmě bude potřeba je trošičku zkrátit, aby se tam vešly, protože on ten software je sice vychytaný s některými věcmi, ale ne všechno je dokonalé, on totiž ten motor musel být lehce zkrácen, ale to uvidíte v následujícím videu. Ale potěšující je, že vy ve výsledku můžete opravdu si natisknout ty věci samostatně. Není vůbec potom problém sundat ty podpory, nehledě na to, že těch podpor využijete méně, jo, protože například tady u těch věcí, co jsou, tak se samozřejmě podpory nepotřebují a potřebují se jenom pouze u takhle toho žebrování těch hlav válců, když to zde musely být podpory vlastně po celém obvodu, obvodu té makety motoru. Takže to je asi takhle tolik z detailů a nyní se můžete podívat na to, jak jsme si pomohli v programu 3D Builder. Tak nyní tedy jsme v softwaru 3D Builder a máme zde importovaný jeden z motorů od Pipera. Jak je možná už vidět na tomto importovaném originále, tak tam je i problém s těmihle tyčkami. To jsem vlastně zapomněl, že ten tisk těch tyček neproběhl a z nějakého důvodu už i tento software zobrazuje takhle červeně místo šedě jako ostatní. Je to relativně jednoduché, jak si to opravit. Pojďme se na to podívat. Tady v pravé liště kliknete na oddělit. Tím se nám stane, že se nám rozloží celý ten projekt na jednotlivé díly. Znovu zopakuji, že nejde to úplně všech projektů, protože samozřejmě někdy ten autor to vyexportuje celistvé, kdežto tady u toho projektu to jde. A nyní si zrušíme výběr všeho a odstraníme si tyto tyčky, to znamená, tuhle dáme delete,
tuhle tu tyčku také delete. A teď velice jednoduše si dáme tuhle ten objekt duplikovat, otočíme ho zrcadlově a v zásadě ho prostě posuneme jednoduše sem. Pokud to budeme chtít tisknout v celku, opět si ho zduplikujeme a posuneme zhruba sem, kde byl. A jak vidíte, máme nové tyčky, jsou v podstatě správně, pak dáte vybrat vše, seskupit a nyní máme hotový projekt, který už můžeme poslat do Sliceru a vyexportovat do G-Code. Takže to je úprava číslo jedna, pokud to chcete tisknout v celku. A nyní se tedy pustíme do toho, jak jednotlivé ty součástky vytisknout zvlášť. Opět dáme oddělit. Nyní si ale musíme uvědomit, že například se oddělí i tady svíčka zapalování a nebo ta příruba na výfuk. Je tedy dobré si tyhle ty díly, které spolu souvisejí, což je u toho válce, označit a seskupit a nyní vlastně máme ten válec samostatný. Uděláme to samé i u druhého válce, včetně té příruby a svíčky. Opět dáme seskupit a opět ho posuneme. V tuhle tu chvíli tady máme hotové hlavy válců a teď uděláme takové hezké kouzlo a dáme tlačítko usadit a tím pádem nám ty válce spadnou v úvozovkách na tiskovou plochu. Důvodem je to, že tím, že byly vlastně ty hlavy válců na té podložce, tak samozřejmě jsou ve výšce, což by potom samozřejmě byl problém při tom tisku. Takže vy, když dáte usadit, tak si sednou na zem, potvrdíme a máme. Nyní si odznačíme vše a máme zde výfuky a přírubu. Opět bude potřeba udělat vlastně spojení. To znamená, takhle si je označíme, můžete používat shift, dáte seskupit, máme hotovo, dáme zase usadit, spadlo to na zem. Tak a posuneme si to výborně. No a teď nám zbývají už jenom tyhle tyčinky, tak si je opět označíme. Tohle dáme pryč. Teď uvidíme, co se stane. Jestli se nám usadí nějak. Tak, super, usadili, hotovo. A nezbývá už, než ještě označit vlastně tady ten plát s těmi dílky. A teď ještě zkusíme, jestli ne, tak zpět. Ještě si označíme tady ten jeden, dáme opět seskupit a máme hotovo. A pak si to tady na té podložce můžete samozřejmě můžete si to tady různě naaranžovat, takže to je, co se týká tohoto projektu Boxeru. Ještě si něco povíme u toho motoru Larone 9T nebo Iberursel. Tady v podstatě, jak jsem zmiňoval v předchozích minutách, došlo problému, že ten autor zapomněl na dokončení tady té příruby. Díky tomu 3D builderu, ale je to práce taková náročná, se opět můžete všechno oddělit. A tady tedy zjistíme, že vlastně tuhle tu součástku můžeme zrušit. Teď v podstatě musíme akorát najít nějakou, která bude korespondovat. Jak vidíte, tak tady právě problém je třeba, že některé ty součástky jsou v celku, jo, s tou přírubou. Znamenalo by to tedy tady opravdu odmazat komplet, potom vzít tuto hlavu válců, zduplikovat, natočit ji na daný úhel, tuhle tu hlavu zmazat, tuhle tu natočit na daný úhel a potom by to vlastně se tam zakomponovalo. Je zajímavé, že ten motor je uvnitř dutý, což samozřejmě potom ho nutí při tisku, aby se tam tiskly podpory a trošku to zvyšuje tu hmotnost. Ale jinak si myslím, že to asi na ukázku, co se dá tady v tom 3D builderu opět ještě používat za funkce, naprosto stačí. Já vám děkuji za pozornost a těším se příště na slyšenou a na viděnou.